Rocky, hop! Výborně, Rocky, šikovná. Jdeme, pojď, další skok. Pojď, dáme skok, hop. Hop, dáme skok, pojď. Pojď, dáme skoky, pojď. Rocky, pojď. Rocky, pojď, jdeme, pojď na skoky, pojď. Rocky, pojď, koukej. No, šikovná, výborně, Rocky, výborně. Pojď sem, pojď. Pojď sem, pojď. Rocky! Pojď! Pojď sem, pojď! Pojď! Rocky! Tady! Rocky! Soustřeď se! Soustřeď se! Výborně, Rocky! Okay.